Land art je práce umělecká, když nějaký tvůrce se postaví k nějakému přírodní lokalitě a nějakým způsobem tam vnese svůj nějaký prvek nebo svůj názor, svoji myšlenku, vytvoří tam nějaký tvar, který nějakým způsobem jemu rezonuje s jeho tvorbou a s tím místem. My jsme studenti zahradní architektury a Akademie výtvarných umění v Praze a byli jsme sem pozváni na workshop Krajina žije, abychom zkusili oživit zdejší lesopark. Dostali jsme možnost, abychom si každý vybral místo, které nás tady oslovuje v lesoparku a pokusili se na tom místě vytvořit nějaké land artové dílo. Na našem díle spolupracujeme s Hankou a bude se jmenovat Na dlani a je inspirováno našimi dětskými sny, kdy jsme si vždycky přáli postavit domek v korunách stromů, ale nikdy jsme k tomu nenašli vhodný strom a tento strom je k tomu úplně ideální, protože má právě tvar jakoby sepjatých rukou a proto na dlani. Já když jsem prvé přišla na tohle místo, tak mně přišlo, že je hodně ponuré a že potřebuje nějakým způsobem pozdvihnout a že to je zároveň hodně cenný tady ten moment, kde je starý vstup do štoly a je tady v podstatě takový zapomenutý, tak jsem se rozhodla to místo nějak vyčistit, aby se mohli i lidi přijít. A zároveň sem chci vnést téma jakoby rovnováhy, protože zde se ze země bralo, tak bych zde ráda zdůraznila, že to musí být rovnováha v tom, že se bere, ale musí být míra. A teď vlastně jsem už tady ten prostor trochu vyčistila, ještě to bude pokračovat, no a začnu sem vkládat ten svůj význam, tu interpretaci. Všimla ráno, že tady krásně prosvítá slunce na tu zadní louku. Tak jsem se rozhodla, že to trošku podpořím tím, že jsem vyvětrila ty smrčky, aby tam bylo líp vidět. Já dělám takový jako jemnější zásahy tady a nechám se inspirovat tím, co vidím. A postupně tou prací jsem si to místo skutečně oblíbil a začalo mi na něm záležet. A můj postup byl takový hodně citlivý a nenápadný, nebo myslím, doufám. Protože jsem tady pracoval v podstatě jenom s vegetací v okolí. Nesnažit se sem vkládat nějaký nápad, ale spíš nechat to místo si se mnou hrát a reagovat na něj. A v podstatě stejně taky pro mě bylo poučné, jak já jsem reagovala na to místo, že jsem hodně vnímala sama sebe při té práci. A takže to bylo z toho směru zajímavé. Nad vámi, tak to je takové vahadlo. Já jsem, můžete si to interpretovat, jak chcete v podstatě. Původně
hodně jsem měla daleko jakoby striktnější představu o té formě, nebo takovou jako daleko explicitnější, že to skutečně budou váhy. Ale postupně jsem to abstrahovala, až z toho vzniklo úplně toto úplně jakoby v podstatě obtížně čitelné. No a vlastně má to pro mě význam v tom, že jsem jakoby hledala já sama hrozně váhy. Jako rozhodně lentár to je, proč by to nebyl lentár. A já bych řekl, že je to jako hodně dobrý, no. Mě to jako potěšilo taky. Jsme k vám přijeli z Lednice, z Mendelovy univerzity, kde studujeme zahradní architekturu na zahradnické fakultě. A přijeli jsme sem na workshop, na který nás upozornil náš pan vedoucí, náš pan učitel Hodonický. A teď bychom teda mohli přistoupit k tomu našemu nápadu. Ideu hlavní jsme si vzali znovu zrození nebo procitnutí nebo probuzení a jako symbol toho jsme zvolili vejce, jako vyloupnutí ze skořápky a to se snažíme teď vyrobit z různých dostupných materiálů. A to vejce jako symbol toho vyloupnutí ze skořápky vlastně bude zasazen v polykormonu, který tvoří břízy, takže tady takhle bude umístěno to vejce. A potom ten symbol toho života bude znázorněn dynamickým prstkem, tedy těmi stuhami, které budou volně zavěšeny ve větvích těch bříz. To naše místo ještě vychází z takového myšlenkového pozadí, který jsme vlastně objevili přímo tady na místě a jedná se vlastně o toto místo, které je takové zarostlejší. Jsou v něm vidět kameny, které jsou hodně porostlé, takové divočejší a oni vlastně divočí tímto směrem, kde se ta forma už tak nějak očišťuje, což vidíte tady na tomto kameni a já potom můžu vlastně stát tady a vedle mě je to vajíčko a dává mě to takovou asociaci, že tady dochází to zrození a zároveň tady ta dynamika těch stuh, takže ty myšlenky potom tady se začíná jakoby tvořit, rojit.
v podstatě tady ten les dřív nebejval a tím, jak se ta krajina neudržovala nebo jak zůstala jakoby opuštěná svým způsobem, jako všude tady v Sudetech, tak tady vznikl z těch náletů tady ten mladý les, je to javořina a ten les pro mě má takový jako intimní, takový meditativní charakter. Tak jsem si uprostřed toho lesa chtěl vydimenzovat místo, který se naplní nějakým obsahem a tím obsahem toho bude jakoby motiv vděčnosti. Jako médium práce jsem si teda vzal tu plochu toho lesa a zároveň jsem si zvolil jakoby svoji takovou oblíbenou rostlinu, se kterou budu pracovat a která je pro mě jakoby tím motivem té vděčnosti, protože vždycky, kdykoliv si ji vidím nebo s ní pracuju, tak mě to potěší. Takže jsem si vzal kapradiny a vytvoří se tady takový jako intimní meditativní prostor. Můžeme tomu spíš říkat lesní kaple než chrám, protože tou dimenzí je to jako menšího měřítka. Ono se to nezdá, ono je to takový, jakože je to pěkná práce, protože člověk se u toho hejbe furt jinak, mění ty pohyby a opravdu si u toho vyčistí hlavu, ale ono takhle si to vymyslet, ale potom ta realizace docela to zabere čas a tak to myslím, že to může být docela příjemná relaxace pro každého člověka. Ta věc vyšla náhodně, jo, toho kamene, já jsem si pořádně ani nevšiml. Stejně podobně náhodně vyšel vlastně i ten kruh. Já bych řekl, že možná jsem podvědomě reagoval, že v tom není možná nakonec ani nějaký jako hlavní tvůrčí aspekt, jenom jsem vnes nějaký svoje myšlenky a to bych řekl, že by bylo i vše. Ty stély by měly symbolizovat vlastně cestu, ale zároveň i figury. Jedna je taková rozvláčněná, neví kam se hnout, že jo, ztrácí svoji formu, zase ji nachází. A ta druhá je pevnější, takže vznikají dva takový protipóly. Ty stély budou zaintegrovány do dvou bludných balvanů, který jsem postavil naproti sobě tady u vchodu do toho areálu, na kterém pracujeme. Na druhé straně je východ, takže ona vznikne určitá korespondence s tím vstupem, s tou situací toho vstupu a východu.
můžeme říct, že to jsou taky třeba dvě figury. Že jedna, může tam být i ten ženský a mužský, anebo tam může být zdravý a nemocný, anebo může to být taky spojení s nebem, ale a tak dále, a tak dále. Ale ono všechno říkat, co by to mohlo být blbý. To by pak nezůstalo nic pro vás. A vlastně ten divák je ten, který svojí fantazí a svojí myšlenkou nebo potěšením nebo rozhořčením je ten, který tu sochu dodělává, domyslí. Ich komme aus Deutschland, aus Hamburg. Bin Bildhauer im weitesten Sinne, also Installation, Bildhauerei. Mit eben schon dem Hauptmaterial Holz bei mir oder zumindest immer organische Materialien, sei es Wachs oder auch Tiere, die ich in gewisse Werke dann integriere, sodass ich dieses Land-Art-Projekt für mich auch recht gut passt, zumal ich in Deutschland auch eine ähnliche Arbeitssituation habe. Also ich habe ein Außenatelier auf einem Gut, das umringt ist vom Wald, also im Grunde fast wie hier, nur dass das Gut noch im Wald direkt positioniert ist. So ist die Situation hier für mich recht bekannt, so von der Erscheinung, und das hat mich einfach gereizt. Der Gedanke von dieser Rampe, wie ich es jetzt immer noch nenne, ist, dass derjenige, der hierher kommt, an diesem relativ ruhigen Ort für mich, hier auf diese Planken steigen kann, sich hinlegen oder setzen und in das Tal so schauen kann und im Grunde zur Ruhe zu kommen. Und es ist auch noch so der Gedanke bei mir, im Deutschen gibt es so ein Sprichwort, die Seele baumeln lassen, also dass man auf diesen Planken sitzen kann und die Beine baumeln lassen kann oder sich auch ein bisschen in der Ferne am Horizont verlieren kann. Und gleichsam gibt es auch noch in Deutschland das Sprichwort, dass mir ein Stein vom Herzen fällt und sozusagen das Gegengewicht zu dieser Position hier vorne zu jemandem sind dann Steine, die hinten in dem Bereich dann aufgehäuft werden, so ein bisschen als eben so dieses Sinnbild, dass da vielleicht der ein oder andere Stein dann auch von den Herzen derjenigen, die hier sitzen und eben entweder sich sozusagen wieder finden indem sie hier die Ruhe genießen.